Tak Petře, když se řekne Vítkovice Třinec, co se vybaví? Velký derby, dobrá atmosféra a vypjetý zápasy. Nějaké vzpomínky na to, když se hrál ve Vítkovicích proti Třinci? Tak my jsme to finále zase až tak moc zvládli, takže zase ne úplně pozitivní, ale jak říkám, byla skvělá atmosféra a pro nás to byl úspěch už to finále, takže já na to mám jako v podstatě dobré vzpomínky, ale nebylo to jednoduché, ale jak říkám, atmosféra byla skvělá, myslím, že lidi si to užili. Tak jak to budete prožívat teď? Tady jste chvilku, hrajete proti mateřskému týmu. Ne, tak jak říkám, já si myslím, že si to všichni užijeme. Ty zápasy určitě budou vyhecované, bude tam hodně, hodně emocí a jak říkám, je to skvělý pro lidi, že to mají kousek a bude to mít atmosféru. Co bude největší takový nějaká překážka, kromě Patrika Bartošáka, ty Vítkovice, v čem můžou být nebezpečné? Tak Vítkovice jsou nebezpečné určitě v rychlých protiútocích a samozřejmě to velice obětavý a důrazný tým, takže to nebude vůbec jednoduché hokej. A Bartošák teď chytá výborně, takže pro nás to bude určitě oříšek a budeme dělat všechno pro to, aby jsme se s tím vyrovnali. Měli střelci nějaký speciální třeba trénink vložně na to dívat se, jak on chytá nebo něco? Ne, já si myslím, že jsme nic takového nedělali, prostě jdeme do toho, musíme se tlačit do brány a dostat se mu pod kůži, pokusit se a být produktivní, pokud možno. Sparta to hrotila i tak, že se ho snažila rozhodit. Áďa říkal, že budete chtít porazit na ledě, takže nějaké takové vypjaté situace se můžou čekat? Tak já bych jako to neočekával. Samozřejmě v těch zápasech se stane vždycky něco, může tam něco být, je to vyhecovaný, je tam hodně emocí, takže k tomu může dojít, ale myslím si, že my to vyhledávat nebudeme a jak říkala Vláda, budeme hrát hokej a snažit se přehrát naši hru. Ty jsi vnímal tu sérii Sparta Vítkovice? Tak já jsem toho, nebo viděl jsem, co jsem stíhal, tak jsem se díval. Myslím si, že Vítkovice, nebo ta Sparta byla doma tady, nebo ve Vítkovicích venku, pardon. A si myslím, že byla možná trošku lepší, ale Bartošák prostě chytal skvěle, nebyli produktivní. Ty zápasy byly o jeden gól a doma ten poslední zápas už prostě po chybách skočili, když měli hodně střel, ale prostě tam nebyla efektivita. Jak říkám, ta Sparta nehrála špatně, si myslím, Vítkovice. Samozřejmě potom zkušení už si udrželi nějaký ten zápasový náskok. Ten poslední zápas zvládli perfektně. Takže víc si přál Spartě? Tak bych to jako neříkal, ale samozřejmě klukům bych to přál, kdyby se jim to podařilo. Jak říkám, myslím si, že škoda, že to nešlo do pátého zápasu. Že za ty zápasy, co hráli tady do Vítkovicích, škoda, že neurvali určitě, aspoň ne. Víte, už nějakou další dobu jste z Vítkovic, že opryč, má to ještě pro vás ten náboj? Má, tak že vždycky to má náboj, když člověk tam nějakou dobu stráví. My jsme tam měli skvělý sezóny dvě po sobě, takže určitě pro mě to bude mít nějaký speciální náboj, ale jak říkám, teď jsem tady, jdeme do boje a já se těším na tu atmosféru. V tom finále 2-11 byl Třinec našlapaný, sám jsi to říkal, sám jsi to zmínil. Cítíš, že Třinec aktuálně je stejně našlapaný, podobně našlapaný? Já bych to neznal, nebo takhle, to není asi otázka na mě, to spíš na lidi zvenku, ono se to těžko hodnotí, když člověk je v tom týmu, ale samozřejmě nějakou sílu máme, ale k tomu týmu bych to nepřirovnával, bylo jiná doba, i Vítkovice měli jiný tým, takže takhle bych to asi nehodnotil, nebo nechtěl srovnávat.